No, to dáme, to vysí o tom, že to... Jo, jde? Už. Šegerek. Egotek šegerek, vole. Teď je nula. Tak. Jsem zvědavý, jaké číslo bude Chile. Přesně. Go! Tak za 4 dny. Čau. Ahoj. Ahoj, opatrně. To jsem říkala jenom. Doprava. Točíš to, točíš to, jo? Abych se náhodou někde neztratil. Nebudeš uherák! Pravý uherák je zaslán!